Zrcadlo, pověz mi, kdo je v téhle zemi zdejší nejkrásnější. Nic to nedělá. Sakra. Jak já se dívám, tak to bude asi zlomená televize. Co je to za šňůru? No, to je přece kabel do elektriky. Já to zkusím zapojit. Ježišmarja, nech je to chlapovi, jo? Je, hele, tady je nějaký tlačítko jako u televize. Tak to zkus mačkat. Taky to slyšíte? Jo. Možná, kdy je toto zrcadlo? Ale Windows! To bude asi počítač. Jenomže, kdybys trochu myslel, tak počítač má asi klávesnici, ne? Tak může být dotykovej. Tak velkej. Když myslíš. Velký nebo malý, dneska je všechno velký. Sakra, segra. A moje taky. Co tady děláte? My totiž vůbec nevíme, co to je. No, vůbec ne. No, ojtru. To je náš nový stůl. Já jsem měla pravdu, je to stůl. A byl tam někdo kafe? Já nevidím. Ne. No a jak se s tím dělá, nebo co se s tím dělá? Hustý. To je hustý zrcadlo. Můžu taky potom. To je kočička. Ne. Kráva. Jo. Jak se to gumuje? Položíš na to celou ruku. Hustý. Ukáže, jak se to přesouvá. Přečtěte to. Nakreslí 4 zvířátka. Jo, už vím. Já vím taky. No, ne gumuje. Jen tak sem. Brambora na velu. Nasi. Sova nelétavý. Ne, sova je větič. Čurk. Bomba. To je fakt super věc. Můžeme sem někdy přijít si zahrát. Ano, a je, tak to děkujem. Děkujem. Ahoj. Ahoj. A neprozraďte nás, že jsme tady byli. Ne.